Má maminka byla intelektuálka, která mě navíc velmi milovala a já jsem přesvědčen o tom, že mi četla od rána do večera pohádky, jenomže mám děravou paměť a nepamatuju si na to vůbec. Já si první knížku, kterou si pamatuju a která se opravdu hluboce do mě zapsala, byli Broučci. To snad každý má tu zkušenost. A potom to byla méně známá asi knížka o mašinkách od Pavla Naumana. A pak už jsem začal psát já a úplně jsem zřejmě vytlačil zájem o jiné knihy, protože opravdu bych nedovedl s určitostí říct, že ta či ona pohádka nebo kniha pohádek nebyla v dětství čtena. Zapomněl. A ty Broučci, to se někde museli uložit. Jako co na tom bylo zábavného, zajímavého nebo vzrušujícího na Broučkách? Pamatuješ se na to ještě? Těžko říct, ale možná to je ta důležitá z fenomenologie dobře známá jakási dvojice domov a cizota. Ty Broučci, jak jsou vždycky doma a pak vyletějí ven s těma lucerničkama a pak se zase vracejí domů. To je taková ze základních existenciálních zkušeností, že někde jsme doma a někde jsme venku, daleko, jinde, v cizím světě, v cizotě.